Dobrý den, vítám vás na automotodromu v Pardubicích, kde provádíme školu smyku. U nás si můžete vybrat z následujících dvou kurzů pro začátečníky, kde se začíná teoretickou částí, potom tady jezdíme takový okruh, kde si mohou vyzkoušet správný nájezd do zatáček a naopak, jak to vozidlo se bude chovat v případě, že budou dělat to, co si dělat nemá. Máme tady různé variace s kuželkami a na závěr tady dělají vyhýbací manévr. Ještě a brzda. Oh. Ve škole smyku pro pokročilé začínáme rovnou praktickou částí a druhé části tohoto kurzu se účastní závodu jízdy zručnosti na čas oceny. To více připomíná reálný provoz, kdy již pozornost není tak soustředěná na konaný úkon, ale jsou v časové tísni a lépe mohou poznat své řidičské dovednosti. Celá bezpečně si zde můžete vyzkoušet chování vašeho vozu, to, co je na silnici naprosto nemyslitelné. Kurs je výborný pro začínající řidiče, kteří nemají dostatek zkušeností a letkdy přeceňují možnosti toho vozidla. Probíhá zpravidla na vozidlech účastníků, je to z toho důvodu, aby poznali své vozidla. Přilnavost je velice nízká, takže nemusíte mít strach, že byste si zničili pneumatiky. Můžete si také domluvit zapůjčení našeho vozidla, aby i ten, kdo nemá vlastní auto, nepřišel o tento zážitek. Kurzy jsou oblíbené nejen mezi muži, ale i mezi ženami, které mohou se zbavit pocitu strachu a i tak zlepšit své řidičské dovednosti. Teď 25 trestných. Tenhle čas je ženský. Jo. Děkujeme za sledování. Náš kanál můžete odebírat tady v rohu nebo dole pod videem. Teď se ještě koukněte na tohle super video. No a jestli chcete vyzkoušet něco podobného, tak klikněte sem. Je. Yeah. Silniční nemoc.